Ahoj děti, jsme na straně 12, nadepsané A12 a pokračujeme tady čtvrtým cvičením. Vidím tam delší zadání, tak si ho prosím přečtěte. Máte? Výborně. Tak, co jste přečetli? Vybarvy sloupce 3, 10, 13, vybarvy řádky i, I a tvrdé I. Tak rozumíte tomu, kdo jste pořádně udělali předcházející třetí cvičení, tak si myslím, že problémy mít nebudete. Takže prosím samostatně přerušte video, vypracujte a za chvíli si ukážeme řešení. Tak jak jste vybervovali? Já si vyberu. vyberu. Je pouze jednu pastelku a začnu sloupci, takže sloupec 3, takže pod trojkou sloupeček, pod desítkou sloupeček a pod třináctkou sloupeček a teďka řádky i měkké, takže tam, kde je i, tak celý ten řádek. Tak a protože to mám jednou barvou, tak to vypadá takhle, a u tvrdého i také řádek. Tak se podíváme ještě na řešení, které tady je předepsáno. Tak, takhle by to vypadalo, kdyby to bylo různě barevné. Výborně, ale mě tady napadá, a už dřív jsem se na to ptal, tady označím políčka. Kde se ty řádky a sloupce kříží? A já se ptám, nedali by se nějak pojmenovat ta políčka? Podívejte se, u tohohle políčka leží to v řádku I a ve sloupci 3. Ha, tady to leží v řádku tvrdé I a ve sloupci 3. I. 10. I. 10. I. 13. I. 13. Tak na to nám to je dobré, tady pojmenovat sloupce i řádky. Tím pojmenujeme, můžeme pojmenovat nějaké políčko, ale o tom bude ještě páté cvičení.